Dobré ránko, Lukášku. Dobré ránko. Dobré ránko. Dobré ránko. Kuči. Ty jsi tak krásně vyspinkal. Jo. Vyspinkal jsi krásně. No a my jdeme papat. Tak a Lukášek vypil celou flašku. Ještě jsem zapomněla říct o té flašce, že tady je takový teploměr a ono vlastně, jak je teplá voda, tak to zbělá a jak je studená, tak je modrá. Takže to jsem chtěla tak dodat a Lukášek si tu flašku hned chytil a je super. Takže doporučujeme. No a Lukášek se tady teďka kouká na pohádky. Lásko, udělej papa. Už jí napapány, lásko. Udělej papa. Papa. On se tak vždycky dívá na Binga. Jo. No, a on se tak kouká krásně vždycky. Že, miláčku? Že? Tvůj Bing? Ty máš rád Binga? Jo? Jo? Tak si koukej. No mě teď napapány, tak je radostný. A dívá se na Binga. Papa. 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 Popoďte, no ti papáme. Papáme ti nožičky. Tak a my jedeme už s Lukáškem pryč, on má takový hezký outfit, takový zahraníky má. A jedeme pryč, lásko. No a my asi jedeme někde se najíst, jdeme asi někde na pizzu, máme chuť na pizzu. Dlouho jsme nebyli. Tak jdeme, tak vás vezmeme s sebou. Ne, Lukáš? No, kde? Ve Frištátě půjdeme asi. Jo. Tak asi tam, no. Takže Lukášek jde s náma. Tak, on za chvíli on mama a on za chvíli zaspí. No, takže Lukášek jede s náma na pizzu. Takže jedeme. Tak a my nakonec jsme šli do KFC. Rozhodli jsme se, že půjdeme do KFC. Lukášek vzal spolu, moje lásko, nádherná. No a my jdeme tady do KFC. Takže my vás vezmeme s sebou. Fakt jsme dlouho nebyli v KFC, nevím jak dlouho, takže jdeme do KFC, takže takhle. Takže vás máme s sebou. A i s Lukáškem. Ne? Jo. Tak a už tady máme jídlo. Jo, máme tu strpsy, ranolky, Pepsi, cibulové kroužky jsme si dali. No, jakože dobré, no. To není to tak až tak, ale dali jsme si jakože velkou porci hranolek, ale jakože málo je toho. Moc málo, že? Takže jdeme do toho, no. Moc málo. No, a jako je to docela dost lidí. No, máme nám hezky spí pořád. No a jdeme to zbaštit. Kam to dám stopatku? Tady na Je to cool. Ale pokud si bylo trošku hezky voní, no. Jdeme zbaštit. Jdeme na to. A my naše miminko spinka. No, my jdeme jíst.
No, Lukášek vstal akorát. On se napapá. No. Lukášek nám vstal. A musím říct, že měli jsme jít radši na tu pizzu. Jo. My jsme radši na tu pizzu, jako není to špatné, ale nevím, no. Málo. A nevím, to maso mi nepřijde nějak moc dobrý. Nějak předtím možný, když si bylo lepší, ne? Bylo to více také kořeněnější a tak. A teď to takové, no, jedli jsme i lepší, ne? A v Vícku. Ne? Jo, přímo. Tak jo. No, Mári, už chceš papat, tak už jdeme dávat papat. A ještě půjdeme nakoupit a tak uvidíme, no. Takže jsem mnou ještě. No, ale jakože bylo aj lepší, no. Jako. A ty cibulové klošky byly mnohem lepší jak to maso. Asi tak, že? Takže tak. Měli jsme na pizzu. Nevadí, no, příště budeme vidět. Tak, Lukášek si tady, máme tady nový den. Lukášek se tady hraje. On takhle vždycky se mnou. On si tak hraje, já u toho vařím. A Lukášku, jednou až budeš velký, tak ti koupím zástěru a budeš vařit s maminkou, jo? Jo? Budeš vařit s maminkou, lásko? Mami, ty hranolky už jsou? Vidíš, Lukášku, tak budeš tak velký, tak budeš tak vařit s tatou. No, ahoj! Papa! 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 Chtěla ukázat nový recept, takový, no nový, jakože, jak jsem si trošku vymyslela. Mám tu moje klasické řezky, akorát jsem dala do strohánky, jsem dala kurkumu a chili. Tak uvidíme, jak to bude, ale jsou krásně oranžové ty řezky. Trošku nějaká změna. Tak a ty řezky jsou tak krásně do oranžové, můžete vidět. A jsou úplně takové křupavé, jo. Tak doporučuji do strohánky kurkumu a chili. A jsou opravdu krásně žluté, takové až do oranžové. Krásné, no. A křupavé. A k tomu mám domácí hranolky dneska. Takže takhle. My jsme venku s Lukáškem, tady s Kikinkou. Pozdrav. Čaute. Pozdrav lidí. Čaute. No a my jsme šli ven, že lásko? Venku je krásný. A děj pápa. Čeho? A proč jsi tam lezla? Co? Řekni Z něco. druhé strany je klozačka, víš? Řekni Kiki něco. Mimi, je tam tu batanec. Bude se držet a tak víš. Jo. Co? Tam mama. Ahoj. Papa. Jak dělá papa? Papa. Udělej Kiki, papa. Papa. No, my jsme venku, ne? Jsme si fajně venku. Teplo. Sluníčko na nás svítí. Jo. Ty vole. Jaký tam je Alison. Hej, ona spadne. Saro, ona spadne. Ahoj Lukášku, vidíte, jaký jsem frajer dneska. Dneska jdu na oslavu další. A vidíte, dneska Lukášek je úplně spokojený. Jedeme v autě. No,
Takže pozdrav lidi, pozdrav mě, ahoj, papa, papa, dělej papa, no, dělej papa, no, tak, ahoj. A Lukášek je v houpačce. Já si mu to užívá. Asi ho to uspává, nejspíš? Koko! Koko, lásko! Líbí se ti to? Je. Co to je? Co to je, lásko? Dívejte, on se tady kouká a má strašně rád tyhle žárovky. Se tak na ně vždycky dívá. Ty tak leškáš, že jo? Lásko! Koko! No to má rád ty žárovky, no. No. Tak. Koukejte na něho.